Mámo, táto, v komoře je myšina. Pustíme tam, říkej. Pustí tam. Kocoura? O Tomiku to já. Dobrý. Mámo, táto, v komoře je myšina. Koně. Pustíme tam kocoura, on tu myšku vyšťourá, anebo pustíme tam pitbula, malého krysopsa, dívej, a pesan myšišku vyšťourá. Podíváme se na psa zblízka. Terry, hlavička zvednout, hops. Řekni sýr. Ne, ty taky musíš, udělej. A udělej paci. Dobrý. A řekni utíkej, Káčo. Ukytej, káta, ukytej, oni ty kotoudoukej. Káta, ukytá to může, to mám tady. Káta, ukytá to může. No. Kocourý chytí. Může. A jak je to? Byla jedna. Babka odávě a jabka. Zaděravý. Gospoda dají koš. Dobrý. Ještě co? Strejček. Na koupí těma a půl páta to dají. Píšte domů, potačenu, tam to vají a dejí. Dobrý. Koka jedíjou. No, pes oknem. Nebude-li pršet, nezmoknem. No, mokem. A nebo prší, jen se leje. Kam koníky pojedeme. Pojedeme. Nauka a kukaka a kuká. A jak dělá kukačka? Kuku. Kukačka už zakukala. Má? Panenka a pakaja. Kukaško, ty nekukej. Panenko, ty nepakej. Dobrý.